A dobrý den, pane Nováku, tak vítejte na předání, máme to pro vás ten byt připravený tady, všechno je uklizený, načančaný, dalý dohromady, už to můžeme jenom počkrábnout. Dobrý den, paní Nováková, já mám nějaký důležitý jednání, jo, zavolám za chviličku. Jo, díky, díky, naschle. A topí se to plynem nebo elektřinou? To se musím zeptat majitele. Tak paní Nováková, pojďte dál. Majitel tu dneska není, takže máme prostor se na to podívat. Tady můžeme hnedka začít toaletou. A tady ta deska je indukční nebo sklokeramická? To se musím zeptat majitele. No, dobrý den, pane Nováku, zrovna jsem u vás v bytě. Už tady rozsvěcím. No, tak první zájemce po půl roce, tak víte co, ta cena není úplně nejnižší, jak víme to oba dva, no. A konečně se už někdo ozval. A few moments later. 120 metrů čtverečních, kupní cena je 25 milionů korun, bez toho vybavení, který tady vidíte. Jo, takže tak. Jo, docela se mi to líbí, dokdy vám mám dát vědět? No, ideálně co nejdřív, víte, my tady máme spoustu zájemců, už do lední čekají na recepci. A klimatizace tu je? To se musím zeptat majitele. Dobrý den, paní Nováková, tak jsem pro vás našel ten byt, jak jste si přála. No, ve výborném stavu. Kuchyň vyvoněná, skvělá. No, bude se vám to líbit. Tady máme vestavenou skříň. A jsou tu žaluzie? To se musím zeptat majitele. No, dům je taky v super stavu. Střecha po rekonstrukci. No a i ta značková indukční varná deska tady, jak jste chtěla. No a v pohodě, je to opravdu blízko od centra, byl jsem tady za 20 minutek. Ty vole, to je zase zácpa, ty vole, už jsem jedu hodinu, ty vole. No a s kočárkem budete úplně v pohodě. Dobrý den, paní Nováková. A nedušíte, v pohodě, povídejte. Ozvěna, no já jsem v prázdném bytě, my tady fotíme, víte. No a je tu krásný výhled do zeleně. One eternity later. Samozřejmě ne všichni makléři jsou takoví. Většina naopak dělá svou práci velice dobře a kvalitně. No tak přežijte lockdown a vidíme se na prohlídkách.